Dobrý večer, dnešní krimi zprávy jsou pro vás kompletně připravené, takže pojďme na to. Za největším požárem v historii Vysočiny stojí žhář. Hasiči dnes přišli s překvapivým závěrem vyšetřování. Už je nad slunce jasné, že sklad se sušeným ovocem a oříšky v horní cerekvi na Pelhřimovsku v listopadu neschořel náhodou. Kdo může mít na svědomí škody za bezmála 130 milionů korun, tak potom pátrala kolegyně Lenka Kovandová. Až před soud se dostala podivná partnerská hádka, při které měl 35-letý Michal Laštůvka polít svou partnerku toulenem a vyhrožovat, že ji zapálí. Podle kriminalistů zapálil hadra a vyděšené partnerce jí mával před obličejem. Podrobnosti má Tomáš Petržela. Neuvěřitelný případ vyšetřují hodonínští policisté. Na poštu v Ježově nedaleko Kyjova totiž zavolal muž, představil se jako policista a tvrdil, že došlo k teroristickému chemickému útoku. Všechny bankovky na poště tak mají být kontaminované. No a co se dělo potom, tak to už vám prozradí kolega Michal Janotka. Je to přesně rok, co byl vydán evropský zatykač na Martina Cekotu ze Zlína. Bývalý majitel večerky, ve které se prodával metanolem otrávený alkohol, vyfasoval u soudu 8 let. Do vězení ale nenastoupil a skrývá se na neznámém místě. Podrobnosti přináší Robert Heč. Všichni ven a co nejrychleji. Tak asi tak nějak mohl znít příkaz, který dnes odpoledne vyklidil obchodní dům v Českých Budějovicích. Na tísňovou linku totiž přišlo oznámení, že v prostorách obchodu se pohybuje ozbrojený muž. Podrobnosti k tomuto případu má kolegyně Adéla Cinklová. Pražští kriminalisté vyšetřují další brutální útok lupičů na seniory. Tentokrát si neznámá dvojice vybrala byt 95-leté ženy v centru Prahy. Měli ji škrtit a být. Zachránili příchod její dcery. Kam lupiči utekli, tak to už ví kolega Václav Janata. Jestli včera v Divoškách byla pořádná úroda vašich videí, tak dnes to bude jízda ještě větší. Počasí, návštěva vašich domácností a ukázka zvířectva, které s vámi bydlí. Právě teď.